Vitamin Pavel Šivec, Vladislav Laravus. Je to tak, 81. nádhernou Felicí. Tak, pokládáme to, že tady za Pavel Šivec, Vladislav Laravus, na Felicie. Yeah.
tě získávají. První místo ve třídě 14. Je to tak, první flag ve třídě 14, takže velká gratulace. Svou třídu vyhráli, jsou nádhernou Felici a to jsou ty správné fotky. Takhle by to mělo vypadat trošku všech. Škoda Felicia, první místo třída 14.